Takže dobrý den, vítám vás na dnešní přednášce. Jejíž téma bude filtrace ve frekvenční oblasti. Takže budeme navazovat na to, co jsme dělali minulé dva týdny, kdy jsme se bavili O filtraci v časové oblasti, o návrhu filtru, možná dokonce ještě i na to, co jsme dělali v těch minulých týdnech, kdy jsme řešili nějaký obecný popis diskrétních systémů a analýzu jejich vlastností a jejich použití, zatím tedy vždy, jak jsem říkal, v časové oblasti. Úvodem bych rád shrnul, co teda o číslicové filtraci v časové oblasti dosud víme. Takže rozlišujeme filtry které mají nekonečnou impulzní odezvu a konečnou impulzní odezvu. Co se týče filtrů s nekonečnou impulzní odezvou, to jsou vlastně obecné diskrétní systémy, kdy výstupní vzorek je daný touto diferenční rovnicí, kdy vlastně ho získáme jako lineární kombinaci nějakých spožděných vstupních vzorků, ale je tam také zpětnovazební větev, čiliže nějaká lineární kombinace, Spožděných výstupních vzorků. To je tedy naznačeno v této realizační struktuře. To je ta základní realizační struktura, říkáme přímá, která odpovídá přesně této diferenční rovnici, čili že můžeme tady v tom, doufám, že každý tam vidí ty jednotlivé členy. Ukazovali jsme si na jedné z minulých přednášek, že můžeme uvažovat o různých variantách těch realizačních struktur a zmiňovali jsme si, že například tzv. kanonická transponovaná je výrazně efektivnější, jak co se týče těch výpočetních operací, potřebné paměti, tak z hlediska těch operací především nějaké numerické přesnosti a stability. Když máme tuto diferenční rovnici, tak máme následující přenosovou funkci, obecně racionální lomenou funkci, která má obecný polynom v tomto případě včitateli i jmenovateli. Když má obecný polynom ve jmenovateli, má obecné póly a musíme samozřejmě řešit stabilitu. Co se týče fir filtrů, tak, tady je přenosová funkce daná následujícím způsobem, respektive vhodnější by bylo začít diferenční rovnicí. Tady je výstupní vzorek daný pouze kombinací linární těch vstupních spožděných vzorků, čili že není tam ta zpětno vazební větev. Zde máme realizační strukturu, kterou nazýváme transverzální. Díky tomu, že v systému není zpětná vazba, tak samozřejmě systém musí být stabilní, protože konečný součet, když máme konečný signál na vstupu, nemůže vést na nekonečnou výstupní hodnotu. A samozřejmě, když se podíváme na tu přenosovou funkci, tak doufám, že už vy, zejména ti, co zde sedíte, vidíte, že má všechny póly v nule. Protože ve jmenovateli máme v principu vždycky jenom 1 lomeno z, 1 lomeno z na druhou, 1 lomeno z na třetí. Když bychom to převedli na tvar skladnými mocninami, tak ten jmenovatel bude pro filtr řádu m, z na m tou, takže máme m násobný pól v nule. Což samozřejmě tedy splňuje logicky tu podmínku, že póly jsou uvnitř jednotkové krušnice a že filtr je stabilní. Co se týče toho výstupního signálu, když počítáme dle této diferenční rovnice, tak tím vlastně realizujeme diskrétní konvoluci a v okamžiku, kdy ta impulzní odezva v té konvoluci je konečná, tak v principu ta diskrétní konvoluce vede pořád vždycky jenom na konečný součet stejného množství prvků. Víte, že obecně je konvoluce definovaná v intervalu od minus nekonečná do nekonečná. V okamžiku, kdy máme oba signály s počátkem, tak vlastně toto je omezeno na součet já jsem řekl před chvílí integraci, že jo? Tak v diskrétní oblasti součet v mezích od 0 do N. No a v okamžiku, kdy je ta impulzní odezva konečná, tak samozřejmě z počátku mi to bude nepatrně narůstat, ale od určitého okamžiku, kdy už celá impulzní odezva překrývá signál, budeme sčítat vždycky jenom přes M vzorku. Takže z hlediska výpočtu je toto vlastně v principu velmi snadno realizovatelné a principiálně je ten výpočet, co se týče numeriky, velmi snadný. Samozřejmě nevýhodou je, že pro další impulzové odezvy, a to už jsme si spolu říkali, že fir filtry vlastně jsou filtry, které mají typicky vyšší řády než IIR filtry, toto může být méně efektivní a může to vést na vyšší výpočetní nároky, protože nějakých těch součinů a součtů tam máme více. Tak zde vidíme ilustraci tedy ještě jednou diskrétní konvoluce pro fir filter, takže když si vezmeme třeba takovýto fir filter, což bude nějaký klouzavý průměr řádu 4, máme impulzní odezvu délky 5, tak v okamžiku, kdy teda začínáme tu konvoluci, tak to je v tomto bodě pro N01, kdy se mi překrývá jenom ten první vzorek. Máme symetricky otočenou impulzovou odezvu a tu začínáme posouvat po signálu. No a tady vidíte vlastně nějaký, nějakou tu obecnou část, kdy máme vlastně překrývající se jenom těch N plus jedna, jedna vzorku. Takže to je realizovatelné velmi snadno. Takže když bychom si schrnuli, a tady jsem připravil takovou tabulku srovnání vlastnosti FIR a IER filtru, tak můžeme říct, že zatímco FIR filtry z principu jsou vždy stabilní, tak IER filtry mohou být nestabilní a musíme analyzovat stabilitu. Jaká je podmínka stability IER filtru? Póly musí ležet uvnitř jednotkové kružnice, nebo když se podíváme na impulzovou odezvu, tak ta musí být konečnou, energii. konečnou energii musí být odeznívající, jo? čili že e, absolutně sečitelná, což je tedy ta podmínka té konečné energie. Co se týče řádu, tak fir filtry mají obvykle vysoký řád, u IER filtrů nižší řády, to zejména když bychom srovnávali třeba filtry, které navrhujeme, filtry typu dolní propus, horní propust, tak pokud bychom chtěli splnit nějaké podmínky dané tolerančním polem, a to si budeme ukazovat na dnešním cvičení, tak pro FIR filtry to vede na výrazně vyšší řády než pro IER filtry. S tím samozřejmě souvisí, že pro fir filtry to může být také nevýhodou, že jsou tam větší výpočetní nároky, jak už na paměť nebo na počet operací. A s tou délkou impulzové odezvy také a tedy řádem také souvisí to, že pokud ten filtr máme v kauzální variantě, což tedy musíme, aby byl Vlastně realizovatelný, tak ten vysoký řád vede na relativně velké spoždění výstupního signálu, protože když máme řád filtru m, tak výstupní signál je spožděný o m Jo, to je tedy pro ten případ těch filtrů typu dolní propus, horní propus, které navrhujeme. Samozřejmě, když budeme mít nějaký empiricky navržený filtr, třeba měřením, tak to bude něco trošku jiného. Budeme o tom dneska ještě také mluvit. Oproti tomu IIR filtry mají spoždění minimální, spíše vlastně v principu nulové, ten signál výstupně synchronní, ale Nevýhodou je zase, že z principu IIR filtry nemají lineární fázovou charakteristiku, a to potom může vést na zkreslení výstupního signálu. Výhodou FIR filtru je, že je můžeme navrhnout tak, aby měli e, lineární fázovou charakteristiku, tedy konstantní skupinové spoždění a v tomto případě neskreslují e, ten výstupní signál. E, připomeňme si, jaká je podmínka té lineární fáze. Nikdo. Ano, impulzová odezva musí být symetrická. Jedna z variant té symetrie je typ 1, 2, 3, 4, čili že buď sudá nebo lichá a ještě rozlišujeme, jestli délka té impulzové odezvy je sudá nebo lichá. Jo, tak to vede na ty zmíněné čtyři, čtyři typy. Když bychom se bavili o návrhu, tak u IIR filtru vycházíme z analogového prototypu. Návrh analogových filtrů vlastně je velmi, dalo by se říci pěkně zpracovaný, nebo vlastně používáme na to standardizované postupy a Okamžiku, kdy máme analogový filtr, tak můžeme udělat diskretizaci toho filtru, kdy přenosovou funkci v S-rovině převádíme do Z oblasti, čili do oblasti, která je založena na Z transformaci, a kde máme definovanou tedy přenosovou funkci diskrétního systému. Co se týče fir filtrů, tak tam neexistuje analogový prototyp, analogový ekvivalent. FIR filtry jsou v principu definované jenom v diskrétní oblasti, takže samozřejmě musíme pro návrh použít metody specifické jenom pro tu diskrétní oblast. Bavili jsme se o metodě okna a podobně, což ovšem vede spíše na vyšší řády. Když bychom uvažovali varianty s trošku nižšími řády, tak se vychází zase z aproximací, které jsou založeny na nějakých Čebiševových polynomech a to vede vlastně na ty filtry na bázi Parks-Meklalanovi aproximace. A jejich výpočet je daný relativně složitým numerickým algoritmem, iterativním. Takže ten výpočet je trošku, trošku složitější. Ale samozřejmě v dnešní době ty nástroje na to existují, takže můžeme se něčeho takového dopočítat. To, že to vede na vyšší řády, to samozřejmě zůstává. Trošku předběhnu. O tom se budeme bavit někdy ke konci semestru, ale rád bych to v této tabulce uvedl, díky tomu, že fir filtry nemají zpětnou vazbu, tak samozřejmě v principu ten výpočet je méně citlivý na kvantování koeficientů a nevznikají takzvané limitní cykly při výpočtu výstupního signálu. Naopak u IIR filtru, jelikož je tam ta zpětná vazba, tak samozřejmě nějaká chyba, která vznikne tím kvantováním, se promítá zpětně tou zpětnou vazbou zase do vstupu, řekněme, té diferenční rovnice a mohou vznikat tzv. limitní cykly, které vznikají v důsledku kvantování všech těch mezivýsledků. Jo? Takže o tom budeme podrobněji mluvit. Tak teď bych to odbil takovouto poznámkou, ale chtěl jsem to uvést tady v této tabulce. A ještě bych uvedl. Jednu věc, o které mluvit nebudeme tedy vůbec, ale třeba na to narazíte v nějakém dalším předmětu, když se používají v některých úlohách adaptivní filtry, což znamená, že koeficienty těch filtrů se mění v závislosti na signálu. Většinou je to pravidlo nějakých nejmenších čtverců a podobně, tak samozřejmě u IER filtru by mohl nastat velký problém. Jelikož IER filtry nejsou z principu vždy stabilní, tak samozřejmě nějaká změna. Koeficientů by mohla velmi snadno vést na nestabilitu filtru a vlastně takovýto filtr by jistě nefungoval. Proto, když se realizuje adaptivní filtrace, tak toto jsou vždycky filtry. Buď typu fir, nebo je to realizováno ve frekvenční oblasti. Jak o tom budeme mluvit v následujících dvou přednáškách? Takže, na základě toho, co jsme si řekli, jistě nelze říct, že. IER filtry jsou zásadně horší, fir vynikající. Nicméně v mnoha úlohách bývá preference dávána těm fir filtrům, a to tedy z důvodu zejména té zaručené stability, zejména. Pro tedy tu menší citlivost při kvantování, je to použitelné pro ty adaptivní algoritmy. Možná mě teď vlastně napadá něco, co zde nemám uvedeno. Vlastně ta impulzová odezva nemusí být jenom ta, kterou navrhneme nějakou tou metodou, že navrhneme filtr typu dolní propus, ale může to být empiricky změřená impulzová odezva. Už jsem o tom trošku mluvil, třeba dozvuk v nějaké místnosti. Takže to směřuje spíše k těm fir filtrům. Ovšem, Máme tady tu nepříjemnou situaci, že toto všechno vede na vyšší řády a tím pádem na velké výpočetní nároky. No, a právě jedna z cest, jakou toto překonat a ty výpočetní nároky trochu minimalizovat, je realizace filtrace ve frekvenční oblasti. A o tom tedy budeme mluvit v tom dalším. S realizací ve frekvenční oblasti filtra, číslicové filtrace souvisí pojem lineární a cyklická konvoluce. My jsme se bavili teda o tom, co je ta konvoluce. Ten termín konvoluce neslyšíte poprvé, že jo, to už jste slyšeli možná v prvním ročníku, používali pro spojité signály velmi často. Takže víme, že impulsní odezva je symetricky otočená, jak jsme měli naznačeno na tom obrázku, a posouváme ji po signálu, počítáme integrál ve spojité oblasti, sumu v diskrétní oblasti. Co dále víme, je, že konvoluce se ve frekvenční oblasti Zobrazuje jako násobení. Takže když si představíme, už to tedy namodelováno takto, ty dva signály, které jsou v konvoluci, mohou být xn, jako nějaký vstupní signál systému a HN impulzová odezva nějakého systému. Výstupní signál, ten výsledek konvoluce bude výstupní signál YN. Tak na bázi Fourierovy transformace diskrétního signálu dostáváme tento součinový tvar, kdy XN je teta je spektrum toho diskrétního signálu XN. H e na J teta je vlastně spektrum té impulzové odezvy, ale nemluvíme o spektru, nýbrž o... To by bylo v zet oblasti, ve frekvenční oblasti je to frekvenční charakteristika toho systému. Jo? Ale vlastně je to v principu něco podobného jako přenosová funkce. Jo? Když je to samozřejmě poměr spektra výstupního signálu k spektru vstupního signálu, jenom přepsaný tento vzoreček. To E na je teta znamená, že je to vlastně obecný popis na základě DTFT, čili že nekonečné posloupnosti, čili že tyto spektrální reprezentace jsou v principu svojité, samozřejmě periodické, s periodou, která pro frekvenci Nyquistovu teta je Ne, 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 to by nebyla frekvence teta, ale f a nebylo by to dvakrát zorkovací, ale jenom zorkovací. Pro frekvenci teta to bude, to je ta normovaná frekvence, odpovídá to pohybu bodu po jednotkové kružnici a tam je perioda 2 pi. Jo? Čili, že ta frekvence 2pi pro teta odpovídá právě vzorkovací frekvenci. No a nebo můžeme samozřejmě počítat na bázi DFT, čili že čistě numericky ze signálů konečné délky a potom tedy platí tento vztah, což je... V principu to tež, jenom tedy už počítáme opravdu numericky. No a když budeme tedy realizovat tu konvoluci v, ve frekvenční oblasti, tak to je dáno tímto blokovým schématem. Spočítáme jednu furiérku, druhou furiérku, výsledek násobíme a signál časové oblasti se získá zpět inverzní furiérovou transformací. Samozřejmě ta inverzní Fourier, ta obě nebo všechny tyto transformace jsou vlastně počítány pro signály konečné délky. No a je evidentní, že jestliže xn a hn jsou posloupnosti, které obecně mohou mít různou délku, vlastně jak si ukážeme na konci Yn, no tak je jasné, že se musíme ale tady přesto sjednotit na nějakém jednom daném počtu bodů té Fourierovy transformace, protože jinak není možné realizovat mezi sebou toto násobení proto násobení musíme mít stejný počet bodů napočítaného spektra. No a jednou z důležitých otázek, kterou budeme poměrně podrobně řešit, je tedy jaká bude ta správná hodnota počtu bodů Fourierovy transformace. No a ono to vychází právě z toho, jakým způsobem vlastně se počítá konvoluce a jaký je v principu výsledek. Tak si všimněme teďka toho, jak to je v případě lineární konvoluce. Lineární konvoluce, to znamená standardní výpočet konvoluce čistě v časové oblasti, bez ohledu tedy na jakýkoliv výpočet ve spektrální oblasti. Tak jak ta konvoluce funguje, jsme si říkali před chviličkou, ale pojďme si to podrobně rozebrat, tedy trošku detailněji. Čiliže, když budeme mít impulzovou odezu filtru, fir filtru řádu M, její délka je M plus 1. A délka signálu, který chceme tedy filtrovat, bude velké N, asi bývá zvykem, že signál je delší než ta impulzová odezva, že jo? jinak bychom vlastně byli pořád jenom v nějakém přechodném ději. A sice e lze taky předpokládat to, že ty e, signály jsou taky konečné, impulzové odezvy mohou být spíše delší, ale e, asi je 99,9% případů, kdy e, vlastně Máme tu variantu, že délka signálu bude samozřejmě větší, respektive výrazně větší než M. Jinak ještě jednou, jak si za chvíli ukážeme, kdyby tomu tak nebylo, tak vlastně jenom řešíme nějaký přechodný děj. No tak, počátek té filtrace a té konvoluce v tomto bodě, kdy zrcadlově otočíme impulzovou odezvu a vidíte, že se mi překrývají jenom tyto jediné dva vzorky. A pro n rovno 0 mám výstup daný jenom součinem těchto dvou vzorků. Pak bude fáze pro n větší než 0, ale menší než m. To je tedy fáze, kdy ta impulzová odezva konečné délky se mi v úvozovkách lidově řečeno postupně nasouvá na ten signál, ale stále tam není stoprocentní překryv, čili že vždy ještě nějaké prvky té impulzové odezvy jsou tady v této části, kde je hodnota signálu nulová. Takže to vlastně reprezentuje nějaký počáteční přechodný děj. A e, můžeme mluvit o nějakém náběhu té filtrace. No, a následuje varianta, nebo nevarianta, část, kdy vlastně tu impulzovou odezvu máme celou v oblasti signálu. Vlastně pro výpočet se použije všech M plus 1 vzorků. A to je tedy ta oblast, řekněme, v úvozovkách té standardní filtrace. No a samozřejmě to bude platit až do okamžiku N minus 1. N minus 1, protože indexujeme od nuly obecně. Samozřejmě pro zmatení nepřítele v MATLABU indexujeme od jedné, jo, takže pak samozřejmě s tou indexací může být trošku problém. Nicméně standardně indexujeme tímto způsobem, tak do N-1 máme v bodě N-1 máme poslední hodnotu, kdy se mi všechny vzorky té impulzové odezvy překrývají se signálem. No a té zbývající částky už jsme zase vně signálu a dochází k odeznívání až do okamžiku n plus m, kdy je vlastně poslední bod, kdy se mi impulzová odezva a signál překrývají. No a dále už potom se impulzová, odezva a signál nepřekrývají, takže už žádný výstup nemáme. Takže když si podíváme na to, jak vypadá ten výstup, tak toto je pro ten první obrázek, kdy se mi překrývá jenom jeden vzorek. Pro tu druhou část je tam takto i ten náběh. Ono to tak jako trošku náběh vypadá. Jen tak mimochodem, teda, co můžeme od toho očekávat. Tady máme tento filtr, kde máme pět stejných koeficientů. Už jsem říkal, že je to klouzavý průměr, takže to, co budeme počítat, je nějaká... Průběžná střední hodnota a víceméně tento průběh, který máme zde, mi to bude vyhlasovat. Jelikož tam máme všechny ty hodnoty kladné, tak ono to směřuje takhle k nějaké kladné hodnotě. Samozřejmě signál může mít i záporné hodnoty, takže to si budeme ukazovat konec konců na, tom, na těch dalších příkladech za chviličku. Takže tady máme takto ten náběh, trošku k nějaké té střední hodnotě. No a v té střední části máme vlastně v principu vyhlazený tento signál. No a co se týče této oblasti, kdy jsme s N větší nebo rovno velké N, ale menší než N plus N, tak tam ten výstup takto postupně odeznívá. A pro M plus M Dále už máme všechny hodnoty nulové. Celkem tedy, takže ještě jednou, v tom výstupu máme takto náběh, střední část odeznívání. Samozřejmě tady tyhle ty první dva obrázky, tohle už je první bod toho náběhu. Mohl bych to sloučit, jo, ale chtěl jsem to takto trošičku rozlišit, aby jsme tam viděli ten začátek. Čili, že máme náběh, tu standardní část a nějaké odeznívání. Ale je evidentní, že jestliže délka signálu je n a délka impulzové odezvy m, plus jedna, tak ta výstupní posloupnost, výsledek té lineární konvoluce, bude mít délku n plus m. N plus m, prosím, tam mám chybu, to potom opravím. Ona ta chyba trošku souvisí s tím, na co bych chtěl upozornit. My se tady bavíme o tom, že ten FIR filtr je daný řádem M a délka impulzové odezvy je tedy M plus 1. Ale v některých pramenech můžete najít variantu, že máme Xn, co má délku třeba já bych to rozlišil n1 a ta druhá posloupnost nebo x2n bude mít délku n2 tak potom samozřejmě když budeme počítat yn jako konvoluci x1n a x2n tak délka tohoto je n1 plus n2 minus 1. Jo? A v některých pramenech můžete najít, že třeba i tady u té filtrace používají autoři, že délka té impulzové odezvy je m pak je N plus M minus 1. No tak já jsem to tak jako v těch minulých, v minulý verzi slajdu používal taky, ale je to trošku matoucí, zejména pak s tím, co si budeme říkat dále ohledně metod overlepen say, overlepen add za chviličku. Takže jsem to sjednotil na tuto variantu, kdy M je vždycky řád, filtru. Jo? Potom tedy ta celková délka je n plus m. Jak to dopadne, když tedy budeme toto počítat na bázi DFT? No tak my víme, že Y získáme ve spektrální oblasti jako součin, frekvenční charakteristiky a spektra signálu. Vlastně v principu v obou případech Fourierovy transformace impulzní odezvy nebo toho signálu. Fourierovi transformace nějakého řádu nebo s nějakým počtem bodů N DFT. No a ten výstupní signál je daný potom inverzní transformací. A když se na to podíváme, přepíšeme si to takto v časové oblasti, tak je takto reprezentovaná ta konvoluce. Ovšem, pro ty signály té konečné, konečné délky. nDFT. D, Tak jak ono to vlastně dopadne? My tady máme Hn, které má délku M plus 1. Xn, které má délku n, evidentně m je výrazně menší než n, takže to m plus 1 bude menší než m. Jestliže tedy máme tady počítat stejný řád, no tak musíme. Tu kratší posloupnost doplnit nulami a počítat Fourierovu transformaci z té posloupnosti doplněné nulami. To jsme si říkali, že je poměrně standardní postup. Počítá, používá se i pro zvýšení frekvenčního rozlišení ve spektrální oblasti. Mluvíme o takzvané interpolaci ve spektru. Tady máme tedy počet bodů Fourierky. A je teďka otázkou, jakým způsobem vlastně dostaneme ten výsledek, protože když použijeme DFT, tak je důležité, že tam nejde jenom o to, že takto máme ten konečný počet bodů, ale musíme si uvědomit, že v principu tyto posloupnosti se mi periodizují. Takže když to potom máme vyjádřeno v té časové oblasti, no tak ono to vede na následnou periodizaci takto toho signálu, ale také této symetricky otočené impulzové odezvy, když už si Představíme tady ten konkrétní počet bodů NDFT, a když už se budeme bavit, samozřejmě o té filtraci samotné. No a díky tomu, vlastně najednou, když se podíváte na ten začátek, tak je evidentní, že tady. Máme nějaké nesprávné vzorky, že jo? protože v té standardní lineární konvoluci bychom měli zde začínat a měl by tam být nějaký náběh, ale tady se mi do toho výpočtu dostávají i vzorky od konce signálu. Takže co kdo, budeme si toto rozebírat ještě podrobněji, ale důležité je, že tedy, když máme tu jednu posloupnost kratší, typicky to je ta impulzová odezva, tak ji doplníme nulami. E, nesmíme zapomenout, že ale díky tomu, že počítáme DFT, tak ty posloupnosti se mi periodizují teoreticky, No a tím pádem je taky periodické to Y a pracujeme s těmi chybnými vzorky. Jinak samozřejmě já tady mám nakreslený takto ten obrázek toho signálu a té impulzové udezvy už pro tu konvoluci. Jo? Ale když bychom si představili to blokové schéma, kdy tady máme DFT řádu N DFT a Tady budeme mít impulzní odezvu HN. No tak, co ono to znamená? Jestliže takto vypadá ta impulzní odezva naše, tady mám e, tu hodnotu M, tady je to nulové, toto je HN. No tak, my doplníme na počet bodů NDFT a e, počítáme zde. Furiérku, samozřejmě z této posloupnosti, ne z té zrcadlově, ne z té zrcadlově otočené. Jo? Toto je na vstupu té furierky. U toho signálu, samozřejmě, kdy máme XN, tak tady jsou nějaké ty vzorky signálu, konkrétně naměřené, a tady je počet bodů. NDFT, který v tomto případě odpovídá tomu, tomu N. A to je na vstupu tady v té druhé větvi, u té druhé furiérky, DFT, taky řádu N, DFT. A teď je tady standardně to násobení a inverzní furiérová transformace. Logicky Tady máme ten počet bodů NDFT, tak samozřejmě u té inverzní Fourierk je zase NDFT počet bodů. A pojďme se podívat, jak ono to tedy konkrétně dopadne, čili že, když budeme sledovat zase výsledek té konvoluce v těch částech. Které jsme si zmiňovali minule, čili že ta úvodní část, hlavní část, a pak vlastně to, co by bylo pro větší N větší než NDFT. No tak v té úvodní části máme nějaký ten náběh, ale pozor v tomto okamžiku to není jenom ten náběh, ale vlastně v principu zde pracujeme s těmito vzorky signálu taky, čili že s nějakými těmi špatnými, čili že tady vlastně jsou to principiálně nesprávné chybné vzorky, které vlastně neodpovídají vůbec té filtraci, když bychom si vzali postupný vlastně jak mi jdou vzorky signálu postupně, postupně za sebou. A správně to je jenom v této části, No, a pro N větší než NDFT, tam už mi zase začíná to periodické opakování. Že jo? Čili, že tam se zase ta impulzová odezva dostane do tohoto bodu, kdy máme ten první překryv, a to je stejné jako na začátku této filtrace. Čili, že tam máme v tom výstupu jenom tyto dvě částky. Ale podstatné je, že zde máme principu jiný výsledek, než pro ten případ, kdy počítáme lineární konvoluci. Stejný je jenom v této části. Když bychom chtěli dosáhnout toho, že dostaneme výsledek stejný, jako je počet jako máme u lineární konvoluce, no tak samozřejmě musíme zabránit těm překryvům impulzové odezvy z té druhé strany a logicky tomu půjde zabránit tak, kdy doplníme větší množství nul, tak, aby vlastně k tomuto překryvu vůbec nedocházelo, a to tedy nejenom tu impulsovou odezvu, ale také i tento signál. A minimální počet těch nul, které budeme doplňovat, respektive minimální délka Fourierovy transformace, na kterou to povede, bude n plus m, což vlastně logicky je délka té výstupní posloupnosti lineární konvoluce. No a jestliže máme napočítat výstupní signál té délky n plus m, no tak samozřejmě tady ta to transformace musí mít NDFT rovno N plus M. No a samozřejmě tím pádem logicky i zde musíme počítat s touto délkou Fourierovy transformace. Takže teďka zase vidíme, že bych zde se mi periodicky opakuje ta impulzová odezva, tak už pro ten první vzorek, a tady už to máme naznačenou pro tu obecnou část, zde díky tomu doplnění nulami i u signálu XN již nedochází k překryvu, takže v té první části tam máme opravdu jenom ten postupný náběh. V té části od M do N-1 budeme mít tu hlavní část, vlastně tu standardní filtraci, kdy máme ten správný klouzavý průměr. No a pro n větší než n, ale menší než NDFT, je to postupné odeznívání a pak zase dochází k tomu periodickému opakování. A toto už je výsledek, který je stejný jako pro lineární konvoluci a dostáváme tedy Úplně stejné výsledky. Čiliže. Pokud chceme vypočítat konvoluci ve frekvenční oblasti a dostat výsledek stejný jako pro lineární konvoluci, tak musíme počet bodů furiérky použít N plus M. Ten předchozí případ, o kterém jsem mluvil, vlastně vede na tu chybnou úvodní část. Ale jak si ukážeme, i toto se dá prakticky používat, protože můžeme využít toho, že zde máme ty správné, správné vzorky toho signálu. Ono tak trošku vždycky z počátku tam je něco, co není úplně ten klouzavý průměr, že jo? protože buď je tam tedy ten náběh, kdy začínáme vlastně jakoby od nuly, anebo jsou tam nějaké ty chybné, chybné vzorky. Proč používat cyklickou konvoluci? Tak ze začátku jsem říkal, že ta konvoluce v časové oblasti je vlastně ten konečný vážený součet, čili že něco principiálně velmi jednoduchého. A tady musíme udělat jednu furiérku, druhou furiérku, třetí furiérku. V principu tyto výpočty jedou v komplexní oblasti i pro reálný signál, protože spektrum reálného signálu je komplexní. že jo? Každá hodnota spektrální složky mi reprezentuje nějakou informaci o amplitudě a fázi. To je reprezentováno tím komplexním číslem. Ale lze ukázat, a to už máme naznačeno na těchto obrázcích, že ačkoliv použijeme takto ještě navíc e, tři furiérky, celkově ten výpočet může být výrazně efektivnější a to díky tomu, že použijeme algoritmus rychlé Fourierovy transformace, který je v principu velmi efektivní a to zejména pro vyšší řády. Tak konkrétně kolik operací pro filtr řádu M a délku posloupnosti N máme tady vlastně naznačeno na tomto obrázku. Zde v té tabulce máte uvedeny ty konkrétní počty pro lineární konvoluci a komplexní násobení. Je to tedy M plus 1 krát N, pro komplexní sčítání je tam jenom m krát m, že jo, protože v těch násobení je o jedno méně než těch součinů. No a tady vlastně máme vztah pro výpočet té furiérky, čili že máme tam tři ty furiérky, to je to třikrát NFFT půl logaritmus NFFT, to je vlastně počet komplexních násobení té furiérky a ještě tam máme komplexní násobení, zde to je vlastně tento, tento součin. Co se týče těch komplexních čítání, tak tam vlastně to je to, co je standardně ve, ve furiérce. No tak tyhle si vzorečky asi, pokud si pamatuje po, počty operací u FFT, tak nejsou zas tak těžké, ale to asi není principiální a z toho vás já teda samozřejmě zkoušet nebudu. Ale důležité je uvědomit si, že pro tu lineární konvoluci, když budeme zvyšovat vlastně délku jednoho z těch signálů nebo obou, tak samozřejmě ty výpočetní nároky výrazně narůstají. V okamžiku, kdy použijeme FFT a skutečně ten algoritmus rychlé Fourierovy transformace, tak si můžete všimnout, že pro cyklickou konvoluci to je tedy tady ten fialový graf, ty počty operací jsou výrazně menší. No a. Samozřejmě pro ty vyšší řády máme třeba až dvě na 15. to je těch 32 768 v sorku, jo, je dvě na 15. takže tady vidíte, že ten rozdíl už je velmi vysoký, je tady 10 na 6. takže to jsou vlastně úspora 100 000 operací. Samozřejmě tady toto je takové trošku méně přehledné. Je to pro ten konkrétní příklad a možná může být účelnější se podívat na to, jaká je úspora těch operací, čili že jaký je poměr, poměr vlastně operací cyklické konvoluce ku počtu operací lineární konvoluce. No a to máme naznačeno na tomto obrázku a vidíte, že například pro řád 50, kdy budeme mít teda ten řád řád fil filtru 50, délku impulzní odezvy 51, tak máme asi 50% úsporu operací, s tím, že samozřejmě větší nárůst je pro ty vyšší délky, větší délky signálu. Ale pořád je to 50% spíše. Spíše tedy tak akorát, což je samozřejmě dáno tím, že když budeme mít řád jenom 50 a budeme počítat tu standardní konvoluci, tak těch násobení je tam relativně málo a toto vede na výrazně nižší počty. Nicméně, když už budeme řád zvyšovat a podíváme se třeba na výsledek pro řád 100, tak vidíte, že ta úspora je zase ještě jednou poloviční, takže teďka už téměř čtvrtinová, čili že jsme něco kolem 25 operací. No a pro vyšší řády třeba 200 nebo 400 ta úspora může být ještě větší a tady vlastně už je ten výsledek asi na nějakých deseti procentech. A Filtr, fir Filtr řádu 400, to v mnoha situacích je celkem běžné. Vy jste si na minulém cvičení zkoušeli navrhnout tu pásmovou propust do telefonního pásma třeba pro těch 44,1 kHz a tam to vedlo právě na filtry kolem řádu 400, aby ta postranní pásma byla dobře potlačena. Nicméně, to, co jsem tady ukazoval, ještě tedy je obecný případ. Tady i v tomto jsem se jsem zmiňoval, vlastně systematicky komplexní operace, čili že my předpokládáme, že v tomto případě, že i ten signál X, respektive ta impulzní odezva, mohou být komplexní, čili že už tady to násobení je komplexní násobení, ale v okamžiku, kdy budeme mít ty signály reálné, tak tomu samozřejmě tak není, protože u té lineární konvoluce jsou ty operace čistě jenom reálné a u cyklické konvoluce tam jsou komplexní. Samozřejmě tady v té části, když už uděláme vlastně Fourierovu transformaci, tak samozřejmě máme komplexní spektrum. Ovšem komplexní operace můžeme převést na reálné, takže Komplexní sčítání, to jsou vlastně dvě reálná sčítání, a komplexní násobení, to jsou dvě reálná násobení a dvě reálná sčítání. Takže ty operace, počty operací lze přepočítat čistě na počet reálných operací. No a můžeme se podívat na výsledky. A tady máme vlastně rozdíl nebo příklady, kdy máme zobrazeny počty reálných násobení a sčítání pro lineární a cyklickou konvoluci. A vidíte, že pro filtr řádu 100 to vlastně nakonec vede na výsledek velmi podobný, ale zase v okamžiku, kdy začneme zvyšovat ten řád a použijeme třeba filtr řádu tisíc, tak už ten rozdíl je naopak velmi, velmi zřetelný. Takže Zase tedy platí to, co jsem tedy říkal, že ta efektivita se začne projevovat určitě pro vyšší řády toho fil filtru a když budeme teda mít impulzovou odezvu spíše delší. Tady jsou podobné obrázky eh, tomu, co jsem ukazoval před chvilkou pro ty komplexní operace. No a vidíte, že. Eh, pro řád 50, dokonce tam je teda ten nárůst operací, že tam není vlastně úspora. A víceméně to evokuje to, co jsem říkal ze začátku, proč to vlastně dělat, když tam udělám ty tři furierky, že tam musíme mít počítání trošku více. A to skutečně tak je když bychom realizovali tu cyklickou konvoluci pro filtr nízkého řádu. Pro ten řád 100 to je vlastně tak asi jedna ku jedné, to vlastně odpovídá i tomu výsledku, který máme naznačený zde, že ty křivky reprezentující nárůst těch operací pro počet bodů Fourierky jsou víceméně stejné. Takže tam vlastně je 100%, čili že je to víceméně stejné. No ale jakmile začneme řád zvyšovat, tak už můžeme pozorovat úsporu pro M400. Je ta úspora tentokrát ne desetiprocentní, ale čtvrtinová, a to už je významné. A je z toho tedy jednoznačný závěr, že tedy pro krátké infulzní odezvy cyklická konvoluce není efektivní, pro ty delší ano, a když budeme mít výrazně delší, tak výrazně efektivní. Jo, tady máme vlastně tabulku, kdy máme různé hodnoty M řádu filtru, a délku NFFC, což je délka signálu 2 na 15, tedy tak to je asi takový signál neúplně přehnaně dlouhý, že jo? když máme vzorkovací kmytoče třeba 16 kHz, tak to vlastně jsou jenom dvě vteřiny, dvě vteřiny signálu. No a pro filtr řádu 10 Samozřejmě je práce s z DFT a použití cyklické konvolce velmi neefektivní. Tady máme tisíciprocentní nárůst, že desetkrát více, více operací. Asi tak na stejno to začíná být pro těch pro řád 100. No a pak už mi to začíná klesat. No a když si představíte třeba délku impulzní odezvy 5000 zorků, tak tam už máme tu úsporu na úrovni 2,7%. No a to už samozřejmě stojí za to využít. Takže pro ty delší impulzní odezvy je ta cyklická konvoluce velmi, velmi efektivní. A tady bych tedy ještě jednou dneska už po třetí zdůraznil, že řád pět tisíc, to asi nezískáme pro nějakou dolní propust, kterou navrhujeme, ale v okamžiku, kdy budeme měřit impulzovou odezvu, typicky se to dělá opravdu třeba ty dozvuky místnosti, pak pro modelování echa a podobně, tak tam samozřejmě takovéto hodnoty jsou velmi, velmi reálné. No jo, ale vidíme z toho, co jsme si ukázali, že pro 32 000 zorků je ta efektivita velmi vysoká. Víme se o úspoře na úrovni 2,5 Z těch celkových operací máme, dosáhneme. Nicméně ten absolutní počet operací mi narůstá. To jsou ty obrázky, které jsem tam měl původně, ne, původně ne ty relativní. Že jo? Pořád ten nárůst těch operací je exponenciální, takže vlastně tomu budeme chtít nějak zabránit. Notabene, signály, které budeme zpracovávat, vlastně nemusí být ani konečné já jsem zmiňoval 32 tisíc, ale to je vlastně nakonec spíš krátký signál. Když budeme mít delší záznam, tak budeme mít 100 tisíce i více vzorků, anebo můžeme zpracovávat signál v reálném čase. Takže s tím si musíme poradit. A vlastně nevystačíme s tím, co vlastně jsme si říkali do posud. Tedy, že když máme realizovat cyklickou konvoluci se známou impulzovou odezvou, která má délku m plus m, signál je konečný, má délku n, počet bodů furiérků musí být delší než n plus m, máme tam doplněny nuly k těm signálům, tak abychom tedy měli tu danou délku a tím dosáhneme té úspory. Ale nemůžeme vlastně toto zpracovat třeba pro ten dlouhý signál. No a tady musí nastoupit segmentace na kratší úseky, kdy budeme počítat tu cyklickou konvoluci vždycky jenom pro část signálu, jednu, pak druhou, pak následující. A to tak, aby vlastně ta efektivita toho výpočtu byla co největší, ale znovu zdůrazňuji pro online signály ani jinou možnost nemáme, že jo, celý ho nikdy nemáme k dispozici, musíme postupně zpracovávat to, co se mi nějakým způsobem bafruje na vstupu a zase odesílat na výstup. Takže Pojďme si ukázat, jakým způsobem se toto řeší na následujícím ilustrativním příkladě. Budeme mít velmi dlouhý, potenciálně nekonečný eh, signál délky L. Budeme filtrovat filtrem řádu M, eh, což bude klouzavý průměr, eh, obdélníkový tvar, tedy eh, impulzové odezvy. A základní implementace by byla lineární konvoluce. Čili, že když budeme mít ten klouzavý průměr standardní, tu obdélníkovou impulzovou odezvu, tak ten výstupní signál je vlastně odhad té střední hodnoty. Tady máme takto naznačeno. Jen tak mimochodem, pokud někdo bystří a oči spíš otvírá, než zavírá a usíná, tak si můžete všimnout, že ten signál je nepatrně posunutý, protože ten fir filter je samozřejmě kauzální a je tam teda to spoždění o M půl. Takže kdyby se na toto někdo díval, zdálo se mu, že ta, že ta střední hodnota okamžitá úplně nesedí, tak tady je tento malý posun, který bychom mohli třeba kompenzovat, ale tady teda vlastně tohle nějak dál detailně neřeším, abych to zase trošku nekomplikoval. A jak bychom toto mohli realizovat pomocí cyklické konvoluce, kdy počet bodů bude menší, než je délka toho signálu. Samozřejmě je jednoznačnou podmínkou, že ten výsledek musí být stejný jako pro tu lineární konvoluci. Prostě je to jenom nějaká jiná metoda výpočtu, ale očekáváme stejný, stejný výsledek. Jen tak mimochodem, důsledně zde zmiňuji, Nikoliv v NDFT, tohle je samozřejmě obecný záznam, ale aby ta, lineární, aby ta cyklická konvoluce měla efekt, tak samozřejmě zde musíme použít FFT a řád NFFT musí být vždycky nějaký dvě na kátou, mocnina dvou. Jo, jinak samozřejmě tam k té úspoře operací nedojde. Takže neměl bych ukazovat něco, co je nesprávné, že jo? ale ukážeme si to samozřejmě a i vlastně to budeme postupně dělat takto na dnešním, na dnešním cvičení. První věc, co tedy musíme udělat, je rozsegmentovat ten signál na Jednotlivé segmenty stejné délky. Takže například, když si vezmeme tento segment, nějaký prostřední, tak zde máme signál délky n a impulzovou odezvu délky m. A vlastně to zpracování, o kterém jsme mluvili před chviličkou, uděláme pro každý jednotlivý segment. Samozřejmě, možná ještě s malou změnou, když budeme počítat tady tu furiérku pro impulzovou odezvu, tak jestliže máme konstantní impulzovou odezvu, tak není třeba počítat tu frekvenční charakteristiku v každém kroku pro každý segment, čiliže impulzovou odezvu si napočítáme Jednou už máme frekvenční reprezentaci a pro ty jednotlivé segmenty počítáme furiérku pouze toho vstupního signálu. Takže pro dostatečně dlouhý signál si můžeme představit, že tam vlastně nakonec budeme mít v tomto případě dokonce jenom dvě furiérky. No, tu jednu můžeme tak trošku zapomenout, protože jestliže budeme tam mít hodně krátkodobých segmentů, tak ta jedna furiérka navíc pro výpočet frekvenční charakteristiky znamená jenom malý přínos nebo malý nárůst těch operací. No a pokud počítáme tedy tu Fourierovu transformaci skutečně jenom z této části, tedy bez doplnění nulami. Tak na základě toho, co jsme si řekli, víme, že dostáváme principiálně tento výsledek nějakou počáteční část, která je dokonce v principu chybná, chybná. Není to jenom ten přechodný děj, pracujeme tam s jinými vzorky signálu a to se vzorky z konce segmentu. A všimněte si, že. V tom předchozím případě, kdy jsme měli ten signál, který jsme měli délky n a okolo vlastně v principu nic nebylo definováno, to možná nebylo tak evidentní. Ale tady, když vlastně bychom si představili, že začínáme v tomto bodě, pokud pracujeme, pokud bychom realizovali tu lineární konvoluci, no tak v tomto bodě, v místě tohoto překryvu, samozřejmě bychom měli pracovat s těmito vzorky signálu. To jsou ty správné spožděné vzorky. Ale my v důsledku té konvoluce vezmeme tyto vzorky z konce segmentu, které jsou v principu úplně jiné. Tady dokonce vidíme, že tyto jsou někde kolem nuly, spíš záporné, tyto jsou kladné. Takže to samozřejmě vede na chybný a nesprávný výsledek. A tentokrát tedy ta první část je skutečně v principu chybná. No a když tedy budeme skládat ten výstupní segment, no tak vždycky budeme mít takhle část, která je špatná, ta správná, špatná, správná. Možná tady úplně u toho prvního bychom nad tím mohli zamouřit oči. To je ten počáteční přechodný děj, ale u, toho, u těch dalších segmentů už toto je poměrně velký problém. Takže výstupní signál obsahuje ty vzorky s chybným výstupem. No a jak to konkrétně dopadne? Tak si představte třeba takto ten náš signál a budeme ho mít rozsegmentovaný, takto bez překryvu. A když budu filtrovat ten první úsek, tak dostávám takovýto výsledek. Když toto uděláme pro druhý úsek, tak dostávám tento výsledek. A tady je vlastně nějaká ta nespojitost. Čili, že ta chybná část se mi projeví tímto způsobem. No a podobně pro všechny ty další, čili že vždycky na hranicích těch segmentů tam můžeme pozorovat takovéto nespojitosti. No a když bychom to srovnali s tou lineární konvolucí, tak vidíme tento výsledek, že Kromě toho, že tady samozřejmě nejsou logicky ty nespojitosti, tak vidíme přesně ten úsek délky M vždycky na začátku každého segmentu, kdy tam máme tedy ten chybný výstup. A tak to vlastně realizovat tu cyklickou konvoluci samozřejmě nelze. No a e, jakým způsobem? E, Obejí tento problém. Si budeme říkat dále, a e, můžeme použít v principu dvě metody. První z nich je česky metoda úschovy přesahu. Často se proto používá zkrátka OLS z anglického overlap and save. A tato metoda je principu založená na tom, že my budeme ten signál segmentovat s překryvem délky M, který odpovídá právě délce té impulzové odezvy a výstup bude ukládán pouze bez toho počátečního úseku, vlastně v principu bez té chybné části. Jak to tedy dopadne? Čili, že tady v tomto případě segmentace je vždycky takto realizovaná s překryvem. Tady na těch prvních dvou segmentech si můžete všimnout, že ten překryv odpovídá přesně tomu řádu filtru, respektive délce impulzové odezvy M plus M. Fourierku počítáme zase jenom tedy z toho celého segmentu, bez doplnění nulami. Ale jo, vznikne nám tam ta chybná první část, ale my to vlastně neřešíme, protože tu chybnou úvodní část do toho výstupního signálu nebudeme používat. No a když se podíváme, jak, by se, jak se ty segmenty budou postupně řadit za sebe, tak je evidentní, že díky tomu eh, překryvu a zahození vždycky té úvodní části, Budeme postupně navazovat na, to, na tu filtraci a bude to odpovídat té lineární konvoluci. Takže tady vždycky se tato část zahodí, a už máme ten zřetězený výstupní signál, který mi bude pěkně navazovat. No, a tady si můžeme všimnout, jak to bude. Jak to bude vycházet, tak samozřejmě pro filtraci té, toho prvního segmentu dostáváme zase tu nekorektní vstupní část, pak teda úvodní, pak teda zbytek segmentu. Pro druhý segment, přesně v oblasti toho překryvu, máme tu chybu, ale dále už vidíte, že pokračujeme ve stejném bodě. A zde zobrazeno už vidíme pěknou návaznost. No a takto samozřejmě pokračujeme i pro ty další segmenty. Když srovnáme s lineárním konvolucí, tak dostáváme samozřejmě ten správný, správný výstup. Takže to je jedna z metod. Overlap and save ještě jednou segmentujeme s překryvem odpovídajícím délce impulzové odezvy a tu počáteční čas zahazujeme. Žádné doplnění nulami při výpočtu furiérky. Metoda overlap and add je založená na segmentaci bez překryvu. Víme, ta vede na ty nespojitosti, ale ty nespojitosti můžeme kompenzovat tím, že furierku budeme počítat z delšího úseku nakonec, tedy doplníme nulami tak, abychom napočítali správně lineární konvoluci a měli tam vždycky ten náběh a pokles, to odeznívání té lineární konvoluce. No a lze ukázat, že pokud se tyto přesahující části, ten náběh a Odeznívání po sobě jdoucích segmentů vždycky sečtou, tam se to bude mi pěkně vždycky překrývat, tak to vlastně reprezentuje vždycky přínos té konvoluci z jednoho nebo z druhého segmentu a vlastně tím zase dosáhneme ekvivalentu lineární konvoluce počítané pro celý signál. Takže zde je podobně principiální schéma této metody, čili že všimněte si, jednotlivé segmenty vybíráme takto bez překryvu, ale vždycky každý IT segment doplníme nulami. Fourierova transformace se tedy počítá z tohoto úseku, čili tato část by měla být dvě nakátou. No, a e, výsledek cyklické konvoluce v tomto případě v každém jednotlivém segmentu bude mít tyto tři části: úvodní náběh, hlavní část, odeznívání. Když si to představíme zřetězené pro jednotlivé segmenty, tak ten náběh a odeznívání se mi takto překrývají. To, když sečteme, tak vlastně dostáváme ten výstupní signál. Tak samozřejmě ten náběh a to odeznívání je jako symbolicky naznačeno. Náběh odeznívání, řekněme, může to mít formu váhy. Hodnoty těch vzorků můžou být různé a to si ukážeme tady na tomto příkladě. Takže zase máme ten náš signál takto rozsegmentovaný do jednotlivých úseků. Takže když to spočítám pro první segment, vezmu, toto je ten signál, pro furiérku ale doplníme nulami a počítáme z celého tohoto úseku, včetně těch nul. A výstup je následující. Pro druhý segment to tež a Vidíte, mám tady takto, takovýto výstup. Tady mi tyto modré body zatím přesně nenavazují, ale ta návaznost bude dána tím, že tady postupně posčítáme tyto dva přínosy z jednoho a druhého segmentu. No a tak to můžeme opakovat pro ty další segmenty. No a když tedy to takto vykreslíme do jednoho obrázku, tak už si můžete všimnout, že tady postupně je zřejmé, jak vlastně se mi tyto dvě částky postupně doplňují. No a takto konkrétně vychází ten součet a je to skutečně ekvivalentní v tomto případě. To bude přesně odpovídat té lineární konvoluci zase. I, I tady pro ten první segment, protože tam budeme mít ten standardní náběh. Tam nebudou nějaké ty chybné vzorky. Jo, u metody overlap and save. Dám zpátky tento obrázek. Tady jsme měli ze začátku nějakou malou chybu. Jo, to nebyl náběh, ale je to opravdu chyba, že počítáme s nějakými špatnými vzorky. Nemusí to jít vždycky od nuly, ale v principu je toto nepodstatné, je to vlastně jenom nějaký přechodný děj na začátku. To je z hlediska zpracování dlouhého signálu samozřejmě nezajímavé. Důležité je, že té zbývající části si to samozřejmě bude přesně odpovídat. My si toto budeme teďka řešit na cvičení. Samozřejmě pokud budeme zpracovávat signál konečné délky, no tak někde to osekneme a při zvolené segmentaci se mi velmi pravděpodobně nevejdou přesně ty segmenty po sobě jdoucí do celého signálu, že mi to celý nevyplní, no tak Budeme mít nějaký malý kousíček trošku jinak, který nebude odpovídat přesně té lineární konvoluci, ale to je zase nějaký důsledek práce se signálem konečné, konečné délky. Tak to by bylo vše. Možná jenom bych závěrem řekl jednu poznámku. Mám čas dneska, ale nebudu to zbytečně protahovat, hned skončíme. E, řekl bych jednu poznámku. Vidíte, že u té metody overlap and save a over nebo overlap and add používá, používáme v principu obě ty dvě varianty cyklické konvoluce, kdy máme počet bodů Fourierky stejný, jako je délka signálu a kdy teda ze začátku tam máme ty chybné vzorky. Mohlo by to vypadat, že vlastně to je něco, co je prakticky teda nepoužitelné, když ze začátku napočítáme e, ty špatné vzorky. Ale jestliže rozsegmentujeme a zřetězíme ty segmenty takto s tím překryvem a tu úvodní část budeme vždycky zahazovat, tak mi to vlastně poskytuje e, podobný e, nebo správný výsledek. A e, ve srovnání s tím ta metoda overlap and add, tam vlastně zase máme nějaký e, vlastně ten nárůst daný tím, že e, doplníme nulami, a potom tady máme ten ekvivalent té lineární konvoluce, tam musíme ty přesahy sečíst. Tak e, orientačně ty metody obě dvě povedou asi na stejný počet operací řádově. Možná se to trošku bude lišit, tak já jsem nějak, vždycky to chci opravdu taky napočítat, ale nějak, jak by vlastně byly ty úspory pro nějaké dlouhé signály. No tak ono se to samozřejmě těžko počítá, protože vždycky to závisí na délce signálu, délce impulsové odezvy, takže to je takový trošku vyčíslitelný, pak co je. Ten konkrétní případ vždycky vlastně ta úspora nějak vychází pro, pro vlastně tu konkrétní danou úlohu. A my si toto budeme na cvičení ukazovat vlastně tento ilustrativní příklad, ty klouzavé průměry, abychom si vlastně principiálně dali dohromady. Ale pak byste ten výsledek měli použít na filtraci signálu s nějakou naměřenou impulzovou odezvou, která bude modelovat dozvuk v místnosti. No a to bude dlouhý signál, relativně dlouhá impulzová odezva, čiliže tam pak jenom pro jiné nastavení té segmentace si můžete zkusit toto použít a vlastně třeba tu úsporu napočítat tím způsobem, že budete sledovat výpočetní čas, který vede na lineárník nebo kterým se dopracujeme výsledku lineární konvolucí a cyklickou. Jo? A můžete si udělat představu o tom, jak to třeba s tím jedním konkrétním hardwarem zrovna bude tedy ta úspora vycházet. Tak, takže dneska tedy vše, končím trošku dřív, tak příště až budu přetahovat třeba jindy, tak se na mě na oplátku nebudete mračit. Jo? Dobře. Takže děkuji za pozornost a za chvíli se skupinou na cvičení s ostatními opět za týden.